Přecházíme k zápisu číslo 2 ze zasedání výboru kontrolního. Poprosím paní ženku Brzobohatou, předsedkyni výboru, o seznámení s materiálem. Tak, já bych jenom chtěla říct, že v tom zápise je vidět, že se kontrolní výbor zaměřil na celou řadu témat. Já bych z toho vyzdvihla tři. Jednak v souvislosti s zateplením našich budov, tak kontrolní výbor se zabýval otázkám změny mikroklimatu v těch budovách a navrhuje, aby se naše příspěvkové organizace touto problematikou zabývaly, například změnou organizačního provozního řádu typu jedno za dvě hodiny se musí vyvětrat. Protože se skutečně ukazuje, že tím uzavřením těch budov, zejména třeba ve školských zařízeních, dochází k nárůstu respiračních chorob a v tomto směru již třeba Hospodářská komora České republiky zpracovává určitý podklady. Druhá věc, které jsme se zabývali, v souvislosti s výsledky hospodaření, už jsme se tady nakousli, tak by se kontrolní výbor chtěl zabývat i otázkou, jak nám klesla spotřeba tepla v gigajoulech u těch zateplených organizací. To znamená, chtěli bychom srovnat topnou sezónu před a topnou sezónu po zateplení těch budov, aby se ukázalo, zda skutečně došlo k nějaké úspoře nebo zda ty investice, které město do toho dalo, byly účelně vynaloženy. Třetím bodem to nám uložila Rada se zabývat otázkou kontroly dotací. Tady se nám vygenerovaly takové dvě chyby, na jednu už jsme tady narazili, to znamená, že byly tady čtyři organizace, které vyúčtovaly pozdě, ale přece. Nicméně my jsme se tím zabývali a ta smlouva neumožňovala, aby kontrolní výbor to penále a vrácení dotace odpustil. To možné není, ta smlouva je jednoznačně definována, takže i byť dva dny po termínu, přestože to bylo správně vyúčtováno, nemohl kontrolní výbor nic jiného než doporučit vrácení dotace a sankce. A tady jsem ráda, že to zvážilo zastupitelstvo, jehož kompetenci je odpuštění. Nevím, jak dopadly ty ostatní organizace, předpokládám, že rada to penále asi odpustila. Potom jsme tady měli další čtyři dotace, které byly od dvou subjektů, kde nebylo doloženo vlastně ty vlastní zdroje té organizace na celý projekt, byly předloženo částečně. Tady kontrolní výbor doporučil, aby byli vyzváni, aby to doložili. Přesně to specifikoval, co se očekává. A současně se zabýval otázkou, aby ty veřejnoprávní smlouvy byly koncipovány tak, aby to bylo naprosto jednoznačné. To bylo ještě v době, kdy nebyly schváleny dotace těm spolkům a nyní, protože také jsme jedni z příjemci, vím, že to tam ještě striktně dáno. Takže to bylo doporučení toho kontrolního výboru, aby skutečně bylo jasné, co se má vyúčtovávat. Tady stále dochází k nepochopení těch příjemců dotací, že se prostě vyúčtovává celý projekt a nevím, proč to nepochopení je stále na stole. Když například tady město má třeba dotaci, má 60%, 40% vlastních prostředků, tak také dokládá celý ten projekt, nejenom těch 60% těch prostředků, takže je to běžná praxe a my tady na to stále narážíme v tom kontrolním výboru, je to už druhý rok, když řešíme stále stejný problém. Takže to jsem chtěla říct, že i jsme to v tom zápise je, že to má být třeba formou předložení kopií takových listin nebo jinou vhodnou formou po konzultaci s právníkem. Takže to vše. Děkuju za výstižné upřesnění. Neptám se, jsou nějaké dotazy? Já jsem chtěla zeptat ohledně toho vyúčtování, protože přišel Martin Bolan s tím, že bychom měli teda vyúčtovat celý účetnictví, to asi ne, že? Já to zkusím ještě jednou vysvětlit. Jenom máme dotaci a já to vezmu. Ne, paní Novinka, já to zkusím. Já napíšu projekt na 50 000 korun. To konkrétní, Brdo Tišno. 50 000 korun. Žádám o 30 000, město mě dá jenom 20. Takže já, pakliže budu chtít snížit hodnotu toho projektu, si požádám radu, že nebudu mít 50 000 projekt, ale jenom 40, protože ta dotace třeba nebyla tak vysoká, jaká jsem předpokládala, ale musím vyúčtovat celých 40 tisíc. A nebo ten projekt nechám v původním rozsahu, to znamená 50 tisíc a 20 tisíc dotace, ale dokládám fotokopie dokladu na celých 50 tisíc korun. Myslím si, že v tom není vůbec žádný problém, protože prostě dělám ten projekt. A já jsem si požádal na nějaký projekt. A při přidělování té dotace se i zohledňuje, kolik kofinancuje ten příjemce. Takže já nemůžu, že jsem dostala
o pětinu míň, tak já o pětinu míň výušku. To prostě není možné. To to mě jasně v rámci toho ale projektu, ale celý rozpočet. Ale bohužel dotací to stále není jasné. Já se omlouvám, že to říkám takhle konkrétně, ale prostě my na to narážíme ten kontrolní výbor každoročně při vyúčtování dotací. To to mě jasně, ale třeba rozpočet, já nevím, toho klubu je 800 tisíc a z toho projekt je 300, že takže... Tak dokládá 300 tisíc. Ale ne celý účetní. Samozřejmě, bylo, ten projekt. Řečeno právě a ještě i podle toho účelu, který napíše v té žádosti. A město, většinou město má právo kontrolovat pouze ten projekt, ty ostatní prostředky jsou samozřejmě v kompetenci toho příjemce. Ale je pravda, když nemáte provozní náklady, tak je potřeba dodat výkaz zisku a ztráty, ale ne jako kdyby k účtování, ale k další žádosti o dotaci. Takže jestli se tam provozní, jestli se tam neplatí, že tady tohle, že to původně taky nebylo. A teď se vlastně chtělo k těm žádostem o dotaci na provoz vidět vlastně výkaz zisku a ztrát za ten loňský rok. Tohle jako novinka. A to už je přehled o celým účetnictví. To už jako... Ale to sumář, to není jako jednotlivý. Ale tady toto bylo vždycky a prostě opakovaně se to má problém. Tak děkuju. Konkrétně ani brzo na to, co očekává jakoby výstup z toho, že budete řešit ty energie, jakoby jestli to investice přistříkala, že budete nějak porovnávat smysl. Kontrolní výbor zajímá, jestliže jsme dokončili zateplení všech budov v městském majetku, jestli, jak si to splnilo to očekávání, proč jsme do toho šli. A to očekávání teda bylo jaké? No, že dojde k úspoře. K úspoře. Takže když dojdete k závěru, že nedošlo k úspoře takové... Já nebudu předjímat rozhodnutí kontrolního výboru. Kontrolní výbor si toto vyžádal. Myslím si, že je to oprávněno. A uvidíme, jaký bude výsledek. Já tomu rozumím, akorát... slyšel nějaký... co bude tím výstupem, protože okamžiku, kdy přijdete, že... se to neplatilo, protože jsme neuspořili tolik energie, tak jestli bude doporučení výboru, že nemá cenu investovat prostě do tohoto typu projektů, anebo když přijdete na to, že se to vyplatilo, tak má cenu. Takže takové bych očekával jakoby výstup. Pane kolego, já nemůžu teďka formulovat závěry kontrolního výboru. My jsme si požádali o podklady z města Tišnova, na což jako kontrolní výbor máme právo. A jaké rozhodnutí kontrolní výbor udělá nebo neudělá, to opravdu bude v zápise, nevím, jestli to budeme projednávat na příštím zasedání, ale jako tento rok bychom to rádi udělali. Já jsem se zeptal, jako co toho očekáváte, protože mně to připadá trošku nesmyslný v tom smyslu, že i když zjistíte, že to nedělo z hlediska úspory ekonomické, tak stejně se vám nikdy nepodaří vyčíslit ty přínosy pro jaksi rekonstrukci těch budov a podobně. Takže to připadá z tohoto pohledu trošku zbytečná práce, ale to jsem se ptal, to, co očekáváte. Tak hlásil se do někdy Lidský, paní Tomáš. Já si myslím, že pokud se budova zateplí, tak by úspora měla dojít. A myslím, že kontrolní výbor od toho očekává to, že může být v některých budovách ještě špatně nastavený topný systém. Takže jenom aby došlo k tomu... Takže očekáváte, jako jestli ty úspory byly naplněny a nějakou kontrolu tady toho, že nebude výstupem? Já si myslím, když budova zateplená, tak by měla nějakou nějakou úsporu. Pokud ty otopné systémy jsou nastaveny tak, jak by měly, nějaké výstupy. Tomáš, já se musím vlastně, ale oni řekli, a když vám dám hlas, vy řeknete určitě to, co chci říct já, a tady se budu hlasit úplně zbytečně, mám tady málo prostoru. Já se na to, Petře, dívám jako na fyzikální pokus, jo? Čili je potřeba diskutovat i výsledky o tom pokuse. Pokus jako takový je smyslem našeho počínání. Já kontrolnímu výboru fandím, chápu Zuzku, která říká, zatím nemůžeme předjímat. Jo? Ale určitě je lepší o tom diskutovat a bavit se a zajímat se tím, jestli jsou klimatické podmínky takové nebo makové, co jsme udělali, jak to vypadá. Čili chválím kontrolní výbor, jako fyzik jsem velice rád, to je fyzikální měření, že jo? A budu nápomocen i v bodu číslo 4 o diskutování možných dopadů vlivu centrálního zásobování teplem na vývoj energií, fungování systému a tak dále.
To jsem tady ani nezmiňovala. Předěl jsem vás? Ne, já mám jiný názor, takže si ho můžu prezentovat. Prosím, vy nemáte totožný se mnou? Ne, já jsem chtěla jenom říct, že my po roce musíme toto účtování dělat s dotací se Státním fondem životního prostředí. A pokud bychom úspory nedosáhli, tak musíme dotaci vracet. Takže já vám můžu předložit finančnímu výboru to, že jsme ty úspory dosáhli, které byly plánované. A tam jsou úspory mezi 40 až 50%, jo. Takže já vám budu dávat jenom výsledky, které už Státní fond životního prostředí prověřil a dotaci definitivně přidělil. Jo? Tak, díky. Veronika? Ještě bych se zmínila teda o klimatických podmínkách na poliklinice, kde jsem paní lidem teda podstatnou část dne a musím říct, že se ty podmínky tepelné i zvukové velice zlepšily, protože mám ordinaci do silnice a ty kostky jsou hodně hlučný teda, takže když zavřu okna úplně, tak neslyším vůbec nic, což je pro výkon teda mého povolání docela důležité, mít nějakou teda zvukovou pohodu. A musím říct, že tam je konstantní teplota, dá se říct. Samozřejmě ty extrémní letní dny, tak ta je sice samozřejmě vyšší, ale od toho jara do toho podzimu i v zimě se tam bylo takových 22, 23 stupňů maximálně a nemuselo se skoro vůbec topit. Takže otázka je, samozřejmě my nájemníci si to platíme, že? Takže tam je zase tam něco asi nešetří. Jak jsi zjistila, že se nemuselo to být? My bychom měli ušetřit. Otázka je toho potom na těch chodbách a prostě v těch veřejných prostorách, jestli by tam teda možná pan správce neměl to každý den jednou dvakrát oběhnout a trošku s těma kolečkama točit podle toho, co by to potřebovalo. Jak jsi zjistila, že jste nemuseli to být? No, já teda skoro ne. Ne, jak to zjistila? No tak je mě tam příjemně, v krátkém rukávu, je tam 23 stupňů, tak mám zatažený ventil a mám studený. Ty máš termohlavici nebo nemáš? Ne, tam nejsou, tam je starý to není. A na těch chodbách jsou termohlavice? No to myslím si, že taky ne, ale tam bude stejný to není. Čili tam by to bylo potřeba, tam to bylo taky z dotací? Ano. A přesto jsme dosáhli výsledku dobrý. To není vyhodnocení, to jsou lenský stavy. Ale myslím si, že ta úspora tam určitě bude. Čili to, co říkáš, je dobře, samozřejmě pokud je na chodbě nějaký radiátor, jo, který někdo otevře, tak se nic neuspořit. Na to musím dát velký pozor. Protože ještě mi tady starosta říkal, že mám připomenout, co jsem samozřejmě jsem dělal, co mu neřekl, že ředitelé příspěvkových organizací mají za úkol hlídat, jak vypadá energetická náročnost v čase. Čili jestli tam dochází k nějakým úsporám, nebo nedochází. Tak, díky. Tam se veřejnosti nějaký dotaz k zápisu kontrolního výboru. Není tomu tak, jdeme tedy na hlasování, že bereme na vědomí zápis číslo 2/2016, výboru kontrolního bude pro. Děkuji vám.